Krásný den, já jsem Katka Sledovníková a mám pro vás další rozhovor s úžasnou ženou, která prošla vlastně mými kurzy a i mastermindem. A jsem hrozně moc ráda, že přijala pozvání a k tomuhle rozhovoru, protože to je báječná terapeutka, která se věnuje dětem a poruchám učení a poruchám chování, což já vlastně považuji za naprosto úžasný a v dnešní době hodně potřebný téma. A o tom bych právě ráda mluvila v tomhletom rozhovoru. Míšo, já tě tady vítám. Jsem ráda, že jsi tady s námi. Moc děkuju, Kačko, a děkuju za úplně nádherný úvod. Takže co už, já už vlastně nemám co dodat, já jsem prostě nejlepší. Jsi Ať to nejlepší můžeš. a já bych byla ráda, kdyby se s nám trošku představila, aby vlastně bylo jasný, jak moc jsi nejlepší. Mhm. Tak já mám v Jablonci nad Nisou poradnu, já poradnu a opravdu se zabývám dětma. Nejvíce ke mně chodí děti, které mají nějaké problémy ve škole. Ať už to jsou děti, které mají diagnózy dyslektik, dysgrafik, nemusí, ale ani nemusí mít žádnou diagnózu, ale prostě sami cítí, že jim to nejde. A vlastně do těch tabulek by podle klasických, já nevím, měřítek nespadaly. Ale vlastně je to trápí, cítí se méně cenné nebo nějakým způsobem si to kompenzují, protože ono to může vést k tomu, že když já nemám úspěch ve škole, tak já potom chci upoutat pozornost paní učitelky, takže tam vyrušuju zlobem, v uvozovkách zlobem, jo. Takže pak jdu ruku v ruce s tím třeba i právě poruchy chování, ale většinou to má, teď se bavíme o těch klasických, kde se projevují ve škole, nejsou to takový ty patologický, to už jako ne, to tím se nezabývám, ale vlastně toto všechno, co souvisí s tím školním neúspěchem. Mhm. Tak a ty vlastně v první řadě používáš EFT. To je na tomto zajímavý. A úplně nejzajímavější na tom je, a to vlastně i jako hodně pro mě, je to, že ty vlastně v tom EFTčku jdeš do prenatálu. A to je vlastně něco, co mě vlastně fascinuje, protože to já nedělám. Já to nedělám, já vlastně se pohybuju od nějakého toho 0 roku do 6 let. To je vlastně i tak, jak já jsem se to vlastně před těma lety učila. Takže my, když jsme se potkali, tak to bylo něco, co mě hodně překvapilo. A byla jsem na to vlastně strašně zvědavá. A samozřejmě až natolik zvědavá, že my jsme u tebe absolvovali terapii s mým Martinkem, u kterého se vlastně řeší vývojová dysfázie, a kterou teda zatím ještě nemá potvrzenou ani vyvrácenou, ale byli jsme u tebe, stálo mi to i za tu cestu, za tebou vlastně dojet a bylo to skvělý, musím říct, že opravdu ta tvoje práce s těma dětma je úžasná a že ti to EFTčko jde hrozně moc hezky. Takže já bych chtěla, aby si nás tu tím trošičku jako seznámila, jak to teda vlastně jako vypadá. Protože se dá předpokládat, že teda na tenhle ten rozhovor budou koukat další EFT terapeutky, ať už moje studentky nebo nejspíš i nějaké cizí. A budou na to nejspíš koukat i úplně jako lidi, kteří třeba EFTčko jako nedělají. Takže jestli bys nám mohla nastínit, jak to vlastně jako vypadá, když teda se dělá EFTčko v prenatálu. Mhm. Já bych začala trošku obšírně, protože vlastně já v té poradně nejedu takový ten klasický systém, ale mě vlastně nejvíc zajímá, protože pro to úspěšné učení je důležité, aby dětem optimálně spolupracovaly mozkové hemisféry. A velmi často to tak není. A to potom hovořím o takzvané unilaterální činnosti mozku. A ty právě můžou mít může se to projevit přesně tím, že to dítě třeba vynechává písmenka, přehazuje, plete si písmenka b a d, nebo v matematice má problémy, může mít problémy v jakémkoliv naukovém předmětu, může mít problémy v angličtině, protože samozřejmě jinak se to čte, jinak se to píše a tak dále, takže se to může projevit ve velkém vlastně rozsahu těch oblastí. A samozřejmě jedním z důvodů, proč ty hemisféry spolu nekomunikují, může být prožité trauma toho dítěte a to už právě v období prenatálu, při porodu nebo po porodu. A vlastně takhle jsem se k tomu já dostala. Takže já jsem se k tomu EFTčku tady v tomto období dostala právě díky té svojí práci. A protože tam opravdu my si to vůbec neuvědomuje, ale těch důvodů, proč se to stane, může být strašně moc. Například rodiče vlastně to dítě vůbec nechtěli, jo, nebo ho chtěl jenom jeden rodič, nebo ten způsob početí nebyl úplně optimální, to znamená,
Mohlo tam dojít k tomu, že třeba děti jsou dneska hodně dětí je z umělého oplodnění, nebo došlo k tomu, že to mohlo být v opilosti, mohlo to být třeba ze znásilnění, nebo maminka jim selhala antikoncepce, takže prostě rodiče sice dělali všechno, aby dítě neměli, ale vlastně ono se stejně rozhodlo, že na svět přijde. A samozřejmě to potom sebou nese ty emoce, že jo? Prostě Ježišmarja, já jsem těhotná, Ježišmarja, je a mně to nejde. A to je jenom ten začátek. A potom vlastně si vezmi sama, tak ty jsi taky maminkou, co se všecko v průběhu těhotenství může stát. To znamená, ať už to jsou teď takové ty běžné věci, můžu se být naštvaná na svého šéfa, můžu znamenat nějakou nepříjemnou situaci v rodině, můžu znamenat nepříjemnou situaci v práci. A nebo mě můžou vystresovat doktoři. Vemme si, kolik vlastně absolvujeme různých těch vyšetření, kdy vlastně furt jenom čekáme na to, jestli to bude všecko v pořádku. A už tenhle stres. A teď ještě ke všemu, když potom to opravdu v pořádku není. Takže ta maminka často je před rozhodnutím, jestli vlastně to miminko si nechá nebo nenechá. Často dochází třeba i k potratům, jo, nebo třeba k zamlklým těhotenstvím, nebo čekají, už jsme, třeba jsem taky řešila, že čekala maminka dvojčata a jedno zemře, jo. Takže to jsou opravdu, a to jsme pořád ještě v tom těhotenství, mohli bychom říct v podstatě raným. A teď do toho se tam řeší běžné věci, můžou tam být problémy s partnerem, třeba kolikrát ty maminky ten partner opustí, protože zjistí, že vlastně jako partneři fungovat nemohou, jo. Můžou tam být různý úmrtí v rodině, opravdu těch situací, které za to období toho, kdy já jsem vlastně žena v očekávání, se mi můžou přehodit, je strašně moc. Mhm. Že ten prenatal možná za mě je až příliš podceňovaný, ale vlastně hraje obrovské a velmi důležitou roli právě proto, abychom mohli odstranit do budoucna vlastně ty emoce, které nás negativně ovlivňují. Protože samozřejmě ten náš mozek je naprosto dokonalý. Já miluju prostě ty věci. Ten mozek je skvělý v tom, že to, co mě vlastně by mi ublížilo, tak já si to nebudu pamatovat. Takže mě se rozpojí hemisféry, abych já vlastně, jo, jako je to skvělý, abych já vlastně se tím netrápila, abych já furt nebyl v tom, necítil ty emoce, jo, ale potom najednou mi to nejde, nepamatuju si to v té škole. A no, takže je to skvělé, jak je to všechno hezky propojené. Mhm. Hmm. Super. No a pak samozřejmě pokračujeme k porodu, že Ano, to už jsme řešili, kdo z nás měl úplně idylický porod. ano, Ať přesně tak. zvedne ruku. Úžasný, to je skvělý. Jak vlastně teda probíhá taková terapie s těma dětma? Mhm. Jak to vlastně teda, protože já vlastně, já studovala EFTčko, spoustu let jsem dělala EFTčko, tak vlastně vím, že to EFT s dětma vlastně prakticky jako nebylo. Nebylo, nikdo jako s dětma úplně neťukal, moc se jim do toho vlastně nechtělo. Já před těma lety, když jsem měla ty děti malý, tak jsem začala vlastně poskládávat ten způsob, jak s těma dětma ťukat. Vlastně udělala jsem pár těch způsobů, jak to jde, to jsem samozřejmě testovala na těch svých dětech, protože malí děti nemůžou ťukat stejně jako my, jako dospěláci. To úplně nefungovalo. A třeba u miminek, tak to už vůbec, že jo, tam si jako prostě s miminkem terapii neuděláš. Takže já vlastně jsem poskládala ten systém EFT s dětmi. A ten samozřejmě teď předávám dál. Nicméně tohleto je vlastně ještě trošku jako něco jiného. Takže jak vlastně teda ťukáš jako ty s těma dětma? Jak to jako vypadá? No já se teda musím říct, že já zase nepracuji s těmi úplně malými dětmi, jo? Protože já pokud chci s tím dítětem cíleně pracovat, protože když mu nekomunikují ty mozkové hemisféry, tak je ideální začít od 5 let. To už je ten mozek tak jakoby vyzrálej na to, abychom my mohli pracovat a cíleně ho cvičit. Trénovat předtím, když to tak jako jednoduše řeknu, než nastoupí to dítě do školy. Takže tam už ty děti jsou poměrně schopní jakoby ťukat. A dělám to tak, že vlastně my spolu hrajeme pohádku. Oni děti jsou velmi kreativní, takže oni si odjedou navštívit své mladší já do bříška maminky. Představím si to jako balónek nafouklý, v kterém je vodička, v kterém to miminko vlastně plave a oni si s ním různě povídají a vlastně já je seznamuji, já ten vlastně starší kamarád, starší já je seznamuje s tím, co tam je. Já samozřejmě dopředu si vyměním ty informace s tou maminkou, takže já se přiznám, že jsem dopředu připravená, že vím, kde by mohl nastat problém a vlastně jim řeknu, hele, teďka třeba maminka jde tady na vyšetření a bojí se, ale vlastně ona to zvládne.
Velmi často se mi totiž stává, že to miminko přejímá, samozřejmě byli jsme, jak já říkám, jedno tělo, jedna duše, takže přejímá ty emoce maminky, ale a to se čím dál tím víc si toho všímám, že ale každý to vnímá úplně jinak. To Mhm. znamená, že čím víc pracuju a s těma dětma, tak tím víc si pracovat s tou maminkou. Je to jedna situace, ale dva různý úhly pohledu. A opravdu se mi to čím dál tím víc potvrzuje, že když třeba maminka mi řekne, já ale neměla žádný problém, tak to dítě se na některém bodě v tomhletom vlastně při té terapii zasekne, kdy ono to vnímá, ale byla to třeba situace, kterou maminka brala v pohodě, ale miminko si to vztáhlo na sebe, že to je jeho vina, nebo že se ho to týká, Mhm. cítilo se ohroženě, že opravdu dneska už si víceméně přeju a i začínám na tom docela trvat, abych odblokovala jak teda tady to období u maminky, tak u toho dítěte. Jo, protože, jak říkám, jsou to dva úplně rozdílný úhly pohledu, i přesto, že to byla jedna situace. A co je jako na té ťukačce s těma dětma jakoby skvělý, že oni jak to berou tu pohádku, tak oni nad tím nepřemýšlí. Ty dospěláci my máme pořád, to určitě znáš i z vlastní terapie, určitě i všichni ostatní, máme pořád jako pocit to logicky vyřešit. Jakoby ta hlava by nám to, když já se zeptám, když se starší já dítěte zeptá mladšího já, co by mu pomohlo a mladší dítě řekne, já bych chtěl dort, tak my tomu miminku, já nebudu řešit, že miminko jako v břiše nemůže jíst dort, ale my mu tam prostě ten dortík dáme, Mhm. nebo mu dáme oblíbenou hračku, která mu udělá dobře a on ji potřebuje, protože to je prostě nějaký jeho kamarád od dětství. A ty děti jsou právě v tomhle tomu úplně skvělý. No. Mhm. Mhm. Skvělý. Ale musím teda říct, já teda ještě než zase se do toho skočím, že říkám na rovinu, že ne po každý to EFT s těmi dětmi dělám. Mhm. Protože velmi často se mi stává, že pro dítě je to tak silný, oni to netuší, ale vlastně podvědomě vidím, že jejich tělo na to není připravené. A vlastně jako negativní mojí osobní zkušenosti, kdy vlastně chlapec, já jsem mu tvrdila, že není připraven a on mi tvrdil, že je připraven a potom vlastně mi neřekl všechno tak, jak bylo. Ty emoce nepopsal, tak a pak vlastně říkal, já jsem to měla říct nějak, jo, už byl po terapii, potom, když jsme měli nějakou zpětnou vazbu, takže opravdu u těch dětí je to hodně, hodně citlivý. Mhm. Mhm. Hmm. Super. Já jsem se teda vlastně původně chtěla zeptat, jestli teda vlastně pracuješ s dětmi i s rodiči, tak to nechci zapomenout. Ale když už jsi jako teďkon začala, tak se tě vlastně zeptám dřív na to, jestli používáš teda nějaký jiný techniky Mhm. než jenom EFT. Protože samozřejmě já jsem kvůli tomu, že děti nechtěly EFT, tak jsem začala studovat bachovky. Takže mně je úplně jako jasný, že ne každý dítě vlastně je na to jako naladěný a vlastně ne s každým dítětem to prostě jde a je to technika, která u nich jako zabere. Takže co používáš jako vlastně ještě navíc, kromě EFTčka? No jako já vlastně při tom testování, já asi těžko mi mozek řekne, jako já to mám takhle, já prostě pravá mozková hemisféra nekomunikuje s levou. A já k tomu používám vlastně edukineziologie. Využívám klasického svalového testu, který používají všechny odvětví kineziologie a že jich je mnohem víc než jenom edukineziologie, ale já se zaměřuju opravdu na tu vzdělávací kineziologii. Takže vlastně tam mám to hrozně ráda z toho důvodu, že tam opravdu já to nevymyslím. Tělo toho mýho klienta mi dá vždycky odezvu, jestli jsem na to připravený, jak jsem na to naladěný a tak dál. Takže kineziologický svalový test využívám teda kineziologie. Přesně. A postupně to člověk, krásně si to řekla, postupně to nabaluje, protože mozkové hemisféry se dají sladit i jinak. A právě pomocí cviků z edukineziologie, teďka mluvím o tom, pokud já zjistím a dítě není připravené teda dělat EFTčko, tak já i přesto jsem schopná mu sladit jakoby hemisféry na místě, tady proto a tím odpovím vlastně zároveň na tvou otázku, proto s dětmi pracuji pouze osobně. Protože tam opravdu, já říkám, zaměřuju se teda na ty problémy ve škole. Eh, Dá se to potom udělat tedy jiným způsobem, nemusíme jít do EFTčka a proto i si vlastně na to dítě šahnu. Já si na to dítě kineziologicky sahnu, jestli je připravené, jestli jakoby vlastně jeho tělo mu dovolí vůbec EFTčko podstoupit. A když ne, tak se to dá, jak říkám, dá se to vyřešit, ty mozkové hemisféry se dají sladit jinak.
A většinou se mi stává, že když se vidíme, protože po nějaké době, protože ta náprava mozkové hemisféry vyžaduje nějaké cílené cvičení, tak mezi tím odblokuju maminku a to dítě už přijde a je úplně v jiný, jakoby, takže ono tím, že já odblokuju maminku, se také od toho dítěte něco odblokuje. Takže vlastně to dítě je úplně nějak naladěný a většinou se nám stává, že při té druhé návštěvě odblokuji to dítě přes EFTčko, ten prenatál. Jo, ale samozřejmě taky, jak říkám, já to různě kombinuji, já mám ráda kombinace, nemám ráda prostě, možná jsem trošku takový pankáč, nemám ráda taky ty striktní věci, teďka takhle se bude dělat EFTčko a budeme ho všichni dělat úplně stejně, takhle se bude dělat kineska, budeme ji dělat všichni stejně, takže já hrozně ráda kombinuju ty různé techniky, takže jsem si taky přidala vlastně Bachové esence, protože často to je o těch emocích, že ve škole mi to nejde, a teďka já to napravím sice s dítětem, ale dítě pořád má o sobě pochybuje, že není dost dobrý, nebo si staví příliš jako velký nároky samo na sebe, takže ty bachovky jsou k tomu skvělým doplňkem. Dělám ještě Access Bars, protože ne každý je ochoten o tom mluvit, to znamená, pro něj terapie EFT není úplně jakoby vhodná, ale vlastně ten access, on si v podstatě u mě jenom lehne, a když se řekne, ty to zjednoduším, lehne na lehátko, a já udělám access a ono se to uvolní z těla. Mám třeba s accessem mnohem lepší zkušenosti u lidí, kteří jsou medikovaní. To znamená lidi, kteří jsou na antidepresivech a podobně, tak vždycky se domluvíme, že třeba si, já nevím, dvakrát lehnou na access a potom uděláme EFTčko, abychom opravdu mohli hrábnout do té hloubky, do těch emocí. No a k tomu, k té edukineziologii, kromě teda toho, že vlastně sladím mozkový hemisféry, tak ještě může být problém některý v jedné mozkové hemisféře, kde jsou všechny ty centra oblasti zrakového vnímání, sluchového vnímání, seriality, intermodality, prostory. Opravdu je to hrozně moc. To bychom tady mohli být na 3 hodiny. Tak používám vlastně ještě systém takzvaný dílčí oslabení výkonu. To budou vědět spíš pedagogové, který vlastně kdysi manželé Scheringerovi jakoby sami vytvořili pro rodiče Mhm. a vy vlastně, který chtěli pomoct svým dětem, který měl nějaký jakoby problém. Mhm. Jo? Takže vlastně, jako jak říkám, všechno to kombinuju, protože každý jsme individuálně a u každého dítěte se to nakombinuje úplně jinak. A to je právě vlastně to skvělé, že to je pro mě po každý výzva, protože každý to dítě je jiný. Mhm. A hlavně neexistuje ten základní manuál, který by fungoval. Mhm. Ale to já jsem hrozně ráda, že jsi to všechno takhle zmínila, protože právě protože s těma dětma děláš osobně, děláš s nima naživo. A je vlastně potřeba k tobě přijet, takže vlastně my jsme jeli z Plzně, takže když už jedeš jako takovou štreku, tak vlastně představa toho, že vlastně děláš jenom EFTčko, moje dítě se sekne, že ho dělat nechce, tak vlastně si řekneš, že ježišmarja, jo, jak to vlastně dopadne. Takže je skvělý, když je tam spoustu těch jiných technik, který to dokážou vlastně zastoupit, protože i když jako já přijedu z té dálky, tak vlastně vím, že ta pomoc se pro to dítě jako najde, dostane a že to vlastně má jako smysl si fakt pro tu pomoc jako dojet. Takže moc ti děkuju za to, že jsi vlastně řekla všechny ty techniky, které jako používáš. A já vlastně, my jsme byli nadšení, když jsme u tebe byli s Martinkem. A když jsme pak vlezli do auta, tak vlastně Martin se ho ptal, jak to teda probíhalo, jaký to bylo. A on vlastně jediný, co na to řekl, je, jakože jo, celou dobu si povídala s mýma rukama. Takže to jsme jako si z toho jako odnesli a to bylo jako vlastně všechno. Jo, takže to vlastně mu ulpělo jako vlastně nejvíc, taky dneska, kdy vlastně, protože já ji, že jo, nedělám, takže to bylo pro ně něco jako úplně novýho. A musím vlastně říct, že to zlepšení vlastně taky přišlo. My jsme se vlastně potom už o tom nebavili, ale vlastně zlepšení přišlo. Cviky stále cvičí, což je jako skvělý vlastně. A sem tam se i sám jako připomene, jo, že vlastně potřeba je cvičit, takže jako perfektní jako výsledky, 100%. Jo, to je jako úžasný. Míšo, my jsme teda víme, že děláš teda děti, pomáháš dětem se všema těma možnýma poruchama, které jsou teď jako velice populární a my už jich máme vlastně taky kompletní sbírku u obou dětí, což je vlastně fakt jako taková zajímavost, že bych řekla, že to už snad jako má dneska každý, takže je perfektní, že se s tím dá vlastně pracovat ještě i jinak. Děláš je naživo, to víme. Co maminky?
Maminky, tak samozřejmě záleží, jak maminky bydlí daleko, takže maminky online, můžeme se i domluvit, protože samozřejmě ta žena to nějakým způsobem si oťuká, ale jak říkám, ty děti jsou velmi citlivé, takže Mhm. tam se na ně jakoby chci sáhnout kineziologicky. Přiznám se, že já mám osobní konzultace malinko radši, přesně protože já vlastně popravdě řečeno i tu ženu, která ke mně přijde, nebo jakýkoliv klient, který ke mně přijde, tak já si stejně na níž kineziologicky sáhnu. To Mhm. znamená, já i přesto jakoby zjišťuji, jestli on sám je připravený na EFTčko, takže proto o tom mluvím, že se mi často stane, že někdo chce EFTčko, já na něj šáhnu a zjistím, že na EFTčko není připraven, ale přesně mám tu možnost a nabídnu mu třeba access. Pojďme to udělat teďka takhle, je tady ta metoda, která by pro vaše tělo a pro vás byla teďka jemnější, ale můžeme se podívat a opravdu se mi stane, že potom prostě se vidíme za, nevím, za měsíc a už vlastně jdeme dělat EFTčko. Jo, Mhm. pokud to jsou teda takový ty hlubší jakoby témata. Jo. Teď nemluvím o takových těch běžných, to, co nás štve a co teď jsem v emoci a potřebuju to teďka odťukat, tak tam samozřejmě tam jako EFTčko je jasný. No. Mhm. Mhm. Super. My už jsme vlastně na začátku o tom mluvili, že teda ten, nějaká ta událost z toho prenatálu, tak má vždycky dva úhly vlastně pohledu. Protože je teda z pohledu samozřejmě toho dítěte, který je v tom břiše, a pak je tam ten pohled té maminky, která má to dítě vlastně v břiše. A co teda vlastně, jak moc jako to ovlivňuje vlastně i teda to, kdy já jsem byla v břiše. Jo, protože tím Mhm. pádem vlastně my teď jako už matky, tak tam ještě je další úhel pohledu, kdy teda vlastně já jsem rodila ty svoje děti, což bylo Mhm. strašný, ale vlastně se mi do toho teda motá nejspíš i jako ten můj vlastní porod, kdy já jsem byla rozená a nejspíš to bylo teda ještě strašnější v té době, protože co si budem, že jo, a ta péče vlastně jako úplně moc příjemná jako nebyla a respektující. Tak co vlastně tohleto, obrací se na tebe ty ženy i s tímhletím, jako s těma svýma porodama a svýma porodama. Ano, ano, občas obrací a myslím si, že to je úplně skvělý začít tímhletím, když vlastně my jsme byli rození, tak my si to nepamatujeme. I ty děti mi většinou řeknou, já se jich zeptám, jako pamatuješ si něco, když jsi byl u maminky v bříšku, nebo byla, ne, nepamatuju. Máme tu, samozřejmě ty naše rodiče už si to nepamatují, takže je tam spousta věcí, které se třeba domýšlejí, ale já myslím, že je to úplně skvělý start vlastně a možná by to nebylo úplně od věci napřed si odblokovat tohle a možná ideální by bylo si to ještě odblokovat, než mám svoje děti. Jo, velmi často se totiž stává, že nějaký model si neseme, jo, že třeba mi často ženy říkají, já jsem ty svoje děti rodila císařem a mě maminka taky porodila císařem, jo. A Mhm, vlastně se to v té jako generaci se nějak jako ty vzorce vlastně opakují, nebo moje maminka potratila, než mě měla. Já jsem první dítě potratila, než jsem měla. Takže tam hraje jakoby i tyhle události hrajou jako důležitou roli. Proto taky si někdy i čistím to, když žena se vlastně dostáváme ještě do bodu, než ona je těhotná s tím svým dítětem, pokud tam právě došlo k tomu, že ona potratila, mhm, nebo že třeba přišla nějakým způsobem tragicky o miminko, že třeba ho musela už porodit, ale ono nepřežilo. Tak tam je taky dobrý to vlastně poladit, protože ona si nese to obrovský trauma. Takže mhm, někdy vlastně s těmi ženami znova projdu tady tu situaci a dám jim vlastně příležitost se s tím miminkem rozloučit, což je teda vždycky silný téma pro mě, pro tu maminku, ale myslím si, že to je taky jedna z důležitých jakoby věcí. O tom se taky, teď už je zaplať pámu trošku víc mluví, ale vlastně, jo, dobrý, tak já jsem byla na potratu, jako dítě přestalo dýchat, já jsem šla na potrat, jako oni mě vyčistili. Ale to, co ta žena potom prožívá, je mhm, a vlastně už přistupuju k tomu, Ježíš Maria, teďka otěhotním, Ježíš, jaký to bude. mhm, Oni vlastně jdou těhotnět a už mají z toho děs. Když to mhm, hodně jakoby přeženu, ale vlastně je to tak. Takže i tyhle ty věci je dobrý jakoby pořešit. mhm. Super, děkuji. To je opravdu strašně jako důležitý téma, jo. Já vlastně se těma dětma už tolik jako nezabývám, ale teď, jak o tom mluvíme, tak zase mi tam jako přichází spoustu a spoustu jako těch myšlenek, jak hrozně moc je to důležitý. Já Mhm. vlastně třeba i obecně si jako myslím, že by lidi třeba měli znát pohlaví toho dítěte. Jo, mě jako osobně, to je jako můj názor, samozřejmě jako čistě můj osobní,
když vlastně si nenechají říct jakoby to pohlaví a vlastně si nechávají to dítě jako překvapení na ten porod, tak já si vždycky říkám, pane Bože, jaký to je pro to dítě, když vlastně 9 měsíců o něm smýšlejí jako o tom, jo, Mhm. kdy vlastně jako nemá to dítě žádný pohlaví, tak tím pádem nemá jméno, protože je buď to nebo tamto. Teď se jako čeká, co teda bude vlastně. Jo, že i tohle to musí jako ty děti vlastně strašně jako zatěžovat. A to nemluvím o tom, když třeba chceš jako holčičku, máš kluka, nebo chceš Mhm. kluka, máš holčičku, jo, nebo ty chceš holčičku, ale manžel chce kluka, Mhm. vlastně, anebo máš doma už 4 kluky a máš tady pátýho kluka. Víš, že vlastně je to fakt jako strašně jako náročný, ten start do toho života pro nás, pro všechny. A pak se hodně řeší, že jo, výchova, hodně se řeší jako by ta partnerská komunikace a období vzdoru a já nevím, co všechno, a vzdělávání, ale vlastně tohle fakt mám pocit, že pořád je strašně už ještě opomíjený, kdy vlastně se málo pracuje s tím vlastně jako nejjemnějším, že jo, dá se říct, jo, kdy opravdu, jak jsi sama říkala, že ne každý chce to miminko, čeká na to miminko chvíli, přijde to tak akorát vlastně, Mhm. a všechno je to jako idylický, jo. To si myslím, že snad nikdo z nás jako neměl. Že buď Mhm. jako ty děti přišly jako moc rychle, nebo moc dlouho, nebo vlastně celý to bylo jako strašně šílený, plus to, že jsme všichni výrazně starší. Takže já vlastně mám skvělou gynekoložku. A ona mě tyká a známe se jako celý snad můj život. A já vždycky, když jsem přišla těhotná, tak ona vždycky na mě tak koukala a vždycky mi říkala, no tak to víš, Kačenko, 25 už ti není. Do 25. A samozřejmě to myslela jako v humoru, ale vlastně jako pravda je ta, že ty, když tam přijdeš jako ta 30, ne těhotná, tak vlastně už seš jako těhotná 30, že jo? Už je to vlastně něco jiného. A to zdaleka není vlastně v dnešní době vysoký věk, že jo, na děti. Takže a pak ty vyšetření všechny jsme asi taky absolvovali všechny. Já jsem dokonce s Barčou byla i na odběru plodové vody a to je jako teprve parádička. Jo, to taky jako stojí za to, jako zážitek a těch vlastně věcí je tam spoustu. Takže jsem hrozně ráda, že vůbec máme tady ten rozhovor, protože teď ho vlastně budeme jako šířit napříč světem, aby se vlastně to dostalo víc a víc jako do toho podvědomí. A asi i proto, aby i ty ostatní vlastně terapeutky to začaly brát jako v potaz, že je to vlastně cesta, jak dál vlastně jako pracovat s těma lidma, že to je daleko jako větší přesah, než to, že nám žena přijde vlastně na tu terapii a řeší si tady jako nějakou tu scénu prostě z věku 10, 6 let, že vlastně můžeme jít ještě dál a dál do těch větších a větších hloubek. To je skvělý. No, ono vlastně je to tak, že každý z nás musíme zažít a ty děti nejvíc. Jo. My musíme mít pocit bezpečí, jistoty. Musíme být milovaný, přijímaný takový, jaký jsme a musíme vědět, že sem patříme. A to Mhm. je vlastně základ. No. A ty děti, a přesně jak jsi řekla, odběr plodové vody, třeba s tím se setkávám hrozně moc, je pro ty děti strašně traumatizující, protože, a to si ani ta maminka vlastně neuvědomí, protože jim jde o život. Mhm. Oni také nemusí přežít. Jo? Mhm. A vlastně na základě toho potom může docházet k takovým těm nečekaným reakcím chování, protože co uděláš, když jsi ohrožená na životě? Buď to půjdeš do útoku, anebo budeš utíkat. Máš dvě možnosti. Mhm. A ty děti vlastně potom, buď to, vlastně aniž by to věděli, si tohleto přinesou do života. To znamená, když oni se dostanou do stresové situace, to vidím přesně i v té škole, já to teda použiju, když mluvíme o té škole. Já když mi to nepůjde, tak mám ty děti, buď to se prostě hroutí, mají psychosomatický různý potíže, bolí mě hlava, bolí mě bříško, já tam nechci, já jsem hloupá, jo, Mhm. dostanu tam. A nebo přesně útočí. To jsou ty, co dělají, že jim to je vlastně úplně jedno, ale ono jim to jedno není. A on vlastně jako, a tak já budu zlobit. Jo, vlastně, jako, a jak říkám, začnu upoutávat pozornost jinak, protože já vím, že já to neudělám. A tím neříkám, že mě to neštve. Ono mě to podvědomě štve, ale já to přeci nedám najevo. Přeci Mhm. jsem ten, to přeci tady nedám tu svoji slabost. Jo, Mhm. takže to jsou takovéhle ty věci a je to opravdu hrozně citlivý téma. Vždycky to je pro mě, budu říkat, jako velmi náročný, protože opravdu tam ta hranice je hrozně tenoučká. Takže to jako, já jsem za tyhle ty témata hrozně jako vděčná, ale musíme říct, že jako
A to řeknu všem, asi vybírá opravdu dobrýho terapeuta, protože tohle už je opravdu, ale opravdu jako opravdu takový, taková křehká, tenká skořápečka. Mhm. Mhm. No a to je taky proto důvod, proč jsme tady, protože to nemůže dělat každý. Nemůže to dělat každý. Ty to děláš, seš v tom báječná, seš v tom fakt jako hrozně dobrá. Ač mi často říká, že to není pravda. Ale já mám tu svoji vlastní zkušenost, protože my jsme vlastně u tebe byli a vlastně i trochu si troufám říct, že malinko vím, o čem mluvím, co se týká EFTčka. Takže já vím, že zrovna ty jsi jako terapeut naprosto jako skvělá. A vlastně i ta práce s těma dětma je jako úžasná. Takže za to jsem jako moc vděčná. Jsem fakt jako vděčná, že jsme se potkali. A že vlastně je tady někdo, kdo takovýhle terapie dělá, kdo vlastně jako pomáhá nám všem. A Míšo, já si myslím, že bylo řečeno všechno, co jsme potřebovali. Asi i z rozhovoru vyplynulo, že to není úplně otázka jedné terapie. Jo, když už nic jiného, tak u té maminky rozhodně ne, protože než si odblokuje všechny porody, které měla, porodila svoje děti, plus si k tomu přihodí vlastně porod, kdy ona se rodila, takže tam už vlastně ta práce je, už je na čem pracovat. A pak samozřejmě je na řadě to dítě, nebo všechny ty děti v té rodině, pochopitelně. A protože se to asi jako určitě netýká jenom toho jednoho dítěte. U nás je to třeba otázka obou, vlastně teď jsme Mhm. na to taky jako narazili. A kde tě najdou všichni, co budou teď jako chtít s tím něco dělat? Protože myslím si, že teď vlastně stejně tak, jako já teď přemýšlím na tou barčou, ne? Teď přemýšlím na tou barčou, na tou plodovkou. Jsem říká, aha. No. Takže teď vlastně se mi to taky honí v hlavě, že jo? Takže teď si vlastně jako všechny ty děti vypočítám vlastně, který mám a nemám. A kde tě najdou? Kde tě vlastně všichni můžou jako najít, jak tě můžou kontaktovat, aby vlastně mohli začít dělat nějaký ty kroky k tomu lepšímu zítřku vlastně. Protože někdy, co si budem, a s těmi dětmi je to jako hodně náročný, a to asi víme všichni, že když potom mají ty děti nějaké jako poruchy, ať už učení nebo chování, tak hlavně kdo fakt to odnáší, jsou ty rodiče. Ta máma bych řekla jako nejvíc. Takže kde tě najdou? Mhm. Já bych ještě se trošku, abych udělala krok třetí, než to řeknu, já bych jako chtěla říct, že je důležitý si vlastně uvědomit, že to není jenom o těch dětech. A to na to apeluju a vždycky to říkám těm rodičům, není to o těch dětech. Oni mi velmi často rodiče volají a já mám problém se synem. Já mám problém, napravte to. Jo, ale vlastně my musíme jako rodiče začít u sebe. Takže to je důležité. Potom chci říct, že i když vlastně má někdo dospělý hemisféry a ty sama víš, že o čem mluvím, tak to není o tom, že já udělám čáry máry fuk a tím se to jaksi napraví. To vyžaduje nějakou prostě práci. Jo? Takže říkám to takhle, možná si tím odrazuju klienty, ale já vlastně nechci, jako řeknu to na rovinu, že to není jako zadarmo. Teďka nemluvím o penězích, je to opravdu, to vyžaduje čas toho rodiče, toho dítěte, nějakým způsobem, když ty mystéry nekomunikují, aby se s tím jakoby pracovalo. A jak říkám, měl by rodič začít u sebe. To znamená, mně se totiž opravdu stává, že rodič, ne, já na sobě pracovat nebudu, ale jak já potom můžu pomoct tomu dítě, když ten rodič nechce. Takže pokud někdo ke mně chce přijít, velmi ráda každého uvítám, jenom prostě bych byla ráda, aby ty lidi si opravdu uvědomili, že musím na sobě zapracovat já jako rodič i s tím dítětem a bude mě to hold něco stát, jakoby nějaký můj čas. A nebude to vždycky taky jednoduchý, pokud to dítě cvičí, ho přesvědčit, že teďka zrovna máme cvičit, protože potřebujeme ten mozek dát do nějakého jakoby ideálního stavu, jo. Mhm. Tak to je jedna věc. A potom samozřejmě, pokud tedy se budou chtít mě navštívit, což budu ráda, tak mám sama poradnu teda v Jablonci nad Nisou, takže můžou si domluvit osobně. U těch dětí, jak už jsem zmínila, jsem radši, když to je jakoby osobní, protože já, jak zjišťuju komunikaci mozkových hemisfér, tak to opravdu dělám přes kineziologický svalový test a těžko přes obrazovku na vás budu sahat. To neumím, se přiznám. A, nebo můžou se podívat třeba, co dělám. Máme webovky, normálně www.miaporadna.cz. A můžou mi napsat, na těch webovkách jsou veškeré vlastně kontakty, to znamená, ať už na mě telefon nebo můj e-mail, můžou mě kontaktovat a určitě se spolu spojíme a pobavíme se o tom, co je trápí Mhm. a jak bych jim mohla zrovna třeba já pomoct. Mhm. Skvělý.
Děkuju moc. Já myslím, že není co dodat. Já jsem moc ráda, že jsme tenhle ten rozhovor natočili. Moc ti děkuju za tvůj čas a za vlastně veškerý tvoje eh, poznatky, který si vlastně nám sem přinesla. A jsem za to moc ráda, protože to na mě vyskakuje ze všech stran, samozřejmě i v mojí vlastní rodině, takže tím je do toho člověk jako zapálenější. Ale vlastně i víc a víc se s tím jako potkávám, že to lidi řeší, že to rodiče řeší a přitom vlastně je to zase něco, co se vlastně dá, nechci říct jako úplně vyřešit, ale je to vlastně něco, co má to řešení. Že vlastně Mhm. se na tom dá pracovat, může nám v tom být jako líp, nemusíme mít pocit, že jsme zahnaný do kouta a vlastně ty naše děti jsou jako úplně nejhorší a nejblbější na celém světě a všichni jako okolo mají ty děti chytrý a hodný a my to jako odsíráme vlastně. Takže vlastně jsem hrozně ráda, že jsou jako tady ty cesty, protože i tohle to jako přispívá k té celkové pohodě nás všech, že jo? Že to vlastně je ten hrozně důležitý aspekt v tom životě, aby vlastně ta rodina byla stabilní, aby byla v pohodě, aby ty děti byly jako spokojený, šťastný a vlastně děláme pro ně strašně moc, takže si myslím, že tohle to je zase jako další taková věc, která se pro ně dá udělat. A jsem moc ráda, že to děláš a že to děláš tak, jak to děláš, protože tu svoji práci děláš fakt jako perfektně. Já moc děkuju, Kačko. Tak, super. Díky moc. Mějte se krásně. A pod videem najdete všechny kontakty na Míšu, kde ji najdete, jak se s ní spojit, takže určitě, pokud vás trápí téma poruch učení nebo chování s vašimi dětmi, anebo byste si chtěli jenom prožít a užít vaše porody, ať už vaše nebo vaší maminky, tak se určitě na Míšu obraťte, protože se to vyplatí a bude to určitě nevšední zážitek, řekněme, který vám obohatí ten život další a posune vás to zase někam kupředu.